Vážení fanoušci, my vás srdečně vítáme po delší době u pokračování naší fanouškovské série a je tu se mnou opět Kuba. Zdravíme tady všechny milovníky ledního hokeje a jak tady řekl můj parťák Luky, my tu dneska máme možná finální utkání naší fanouškovské série, která spočívala v tom, že jsme vytvořili dva hokejové týmy, které jsme zaplnili našimi úžasnými fanoušky v čele s našimi dvěma brankářkami, které si zvolili naše týmy. A my jako správní kapitáni tady ovládáme tady ty brankáře a zbytek našich fanoušků je ovládání superstar úrovní. A naše playoff série zatím nese skóre 2-1 ve prospěch mého týmu Dream Team Kuba, složený z mých fanoušků, kteří si vybrali můj tým. A dnes tedy hraješ na domácím stadionu a máš možnost, Lukine, vyrovnat sérii. Přesně tak, jedinečnou šanci zasáhnout zas do průběhu téhleté série a zkusit to vyrovnat na 2-2, dotáhnout to do dalšího zápasu. A jak říkáš, budou mě k tomu hnát domácí fanoušci, domácí publikum, vlastně všechno kluziště, tak uvidíme, snad se mi to podaří. Dnešní zápas snad nabídne Lukine krásné góly, krásné brankářské zákroky našich brankářek a samozřejmě doufáme, že to nebude tak tvrdý a ostrý zápas a my než se pustíme na samotný stadion, tak ještě fanoušky obohatíme, jako v každém videu, kdo je nejlepším střelcem v kanadském bodování a kdo králuje první příčce. Když to shrneme celkově oba dva týmy, tak na prvním místě je můj útočník perfektní Lukáš Adámek, který má na kontě už 11 bodů. Nadále například Vojtěch Linger s krásnýma 7 bodama, který byl hvězdou minulého utkání, když si připsal krásné góly a asistence. Nadále tedy Dave Navik, Matyáš Poláček, Adam Levý a v neposlední řadě také Krištof Vávra, střelec minulého zlatého hetriku Medvíci Luke Líter na led a připsal si tedy krásný hetrik, což ne každému se povede v tak krátkém časem intervalu v zápasech nazbírat 3 bodíky za hetrik. Každopádně my si myslíme, že se do toho můžeme pustit. Vy jste všichni rozhodně natěšení na dnešní zápas. Doufáme, že se těšíte a my se sami uvidíme na Lukyho domácím stadionu. Tak jdeme na to. A už to tady vidíme, ohnivé show, ohnivé kruhy na stadionu. Zlata Seidlová v brankovišti si dělá svůj prostor, aby tam nedošlo k zasunutí puku do za brankovou čáru, ale teď už jdem na samostatné buly. Přesně tak a v druhém brankovišti mého týmu Eliška Rezický a na úvodní hazování tedy Daniel Vlček proti Lukáši Adámkovi a Kubův tým byl úspěšnější a už vyváží kotouč do útočného pásma, ale teď už si kotouč bere na svou hokejku Krištof Vávra, Daniel Vlček, ale první obranný zákrok Cyrila Medvěda, který okamžitě vyzývá Martyho Juřicu, ale ten byl slisovan Matyášem Poláčkem a hra se tudíž vrací do obraného pásma, kde už si kotouč přebírá Matyáš Kříž, kapitán Kubova týmu, který teď bohužel ztratil kotouč a teď je tu Lukáš Adámek a Adámkova teď střela, ale Eliška Rezický betonem vyrazila, pohlídala si vzdálenější tyčku a Lukyho tým se teď usadil v útočném pásmu, tak uvidíme, jestli z toho vzejde nějaký tlak, protože přeci Luky je to váš poslední zápas, musíte dneska na ledě nechat naprosto všechno. Když to bude dobře, tak to není poslední zápas, ale doufejme, že to dopadne v můj prospěch. U kotouče je teď Dave Navik, ten si už projíždí podél středního pásma a teď střela, která možná se otřela o tyčku, Zlata Seidlová nemusela zasahovat. Každopádně velice dobrá střela od mého druhého hlavního centra u kotouče Simča Kadlecová a teď už je tu Willem Podskalský. Stahovačka mu nevyšla a Willem Podskalský se tak ocitl v postavení mimo hru. Už nám uplynulo přes 7,5 minutek a troufám si říct, že zatím to bylo jenom v tvém útočném pásmu, tady jsme viděli ještě tvrdý hit na mantinel od Adámka, ale doufáme, že Vávra bude v pořádku, že to neodkulhá až do kabin. Výborně. Ale Krištof Vávra poukázal na to, že asi ty Medvíci Luky, kteří mu fanoušci házeli na led, mu pomohli, protože prokázal skvělou odolnost a dneska... Třeba to byly Medvíci od Haribo. Přesně tak. Dneska může mít Luky další hat-trick na své konto. Každopádně teď Jankovičova nahrávka zachycená Janem Šlechtou, teď Kuba Smoleňák a skvělý zákrok za ty Seidlové. Takže tež Lukyho hlavní brankářka si připsala první zákrok, teď je tu Marek Šindel a Vladimír Borůvka. Naštěstí jeho střela byla sražena. A teď se tam vlastně hokejisté pošťuchují u levého hrazení, tady opět Vládě Borůvka, ale teď už byl obranou puk právě Janem Šlechtou a Kubův tým opět míří dopředu, Jan Šlechta tady, Zlata. Zlata už je opět v pozici, ale byl tam mezi tím faul. Ano, je tu faul, Lukyho tým bude hrát první přesilovou hru v tomto utkání, teď Borůvková střela gól, Lukyho domácí stadion, teď v Lukyne všichni fanoušci vzešli z tribun, mávají šálama, protože pokud se nepletu, Vladimír Borůvka, asistence Marek Šindel, tady to byla naprosto krásná akce a Lukyho tým využívá hru ve výhodě. Krásné prokličkování vlastně skrz tvé obrané pásmo, střela
opět někam do růžku nad lapačku a jsem rád, že to skončilo gólem, protože v přesilovkách ne vždy ho dáte, tady to je ale jistota. Přesně, ale teď si myslím, že máte tu psychickou pohodu, kterou potřebujete, každopádně ani jedna z našich brankářek v našem podání Luky zatím není rozchytaná, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet nadále, ale teď fantastický zákrok Elišky, která do lapačky lapela tady tu skvělou, razantní střelu, ale nám teď režie nabízí nějaký hit na Lukáše Jankoviče, který tady byl Luky dohrán na hrazení. Takřka stejně jako na Vávru vlastně, že jo? Ano, tady to bylo takový surovější, přišlo a tady Lukáš Jankovič, tvůj druhý hlavní obránce, opět bohužel opouští předčasně svůj tým a stejně jako v mém případě Krištof Vávra, Luky, seš taky v mínusu trošku v tém týmu. Každopádně v hazování před plištěnou brankou, ale tady už opět v pozoru je Lukáš Kinzela, Eliška vyšťouchla kotouč Lukáši Kinzelovi, možná ho tam ještě Luky podrazilo trošku. A ten to myslel dobře, Lukáš. Ale teď už je tu Kuba Ksoxy, Šimon Pilinský a Zlata už se v brankovišti rozpohybovávala, ale teď už je tu jenom Marian Pokorný, ten si stahuje a je to gól Luky 2-0, Lukáš Kinzel před chvilku Elišku neprostřelil, ale teď už dokázal vymést pavučiny. My o Vlku a Vlk je tady, Lukáš Kinzel skóruje, asistent Pokorný a Leisner. Nádherná střela vlastně, kterou zasunul na bližší tyč, pokud se nepletu. Ano, přesně tak, pokud viděl si naprosto správně, tady naprosto krásná krosová nahrávka, Kinzel na nic nečekal, vzal to z první, viděl tam tu mezírku, když jsem se nestačil přitisknout k levé tyčce. A zatím si myslím, že zaslouženě vedete a když myslím, že budu mluvit za všechny, v těch posledních třech utkáních jsme roli favorita v útoku převzali my, ale tady Luky, si myslím, že dneska tu první třetinu minimálně jste tu roli favorita útočného převzali vy. To doufám. Každopádně tady je Kuba Dvořák za brankou, už si žádal kotouč Jirka Lixner, tady Marian Pokorný, Zimmermanova střela, Eliška si pokryla a vyrazila ji opět k Lukáši Kinzelovi, tady opět Jiří Lixner, teď sražená, nebezpečná střela, Eliška měla zakrytý výhled, ale i tak dokázala tady tu razantní střelu opět zlikvidovat a je tu další faul. Dvě minutky za, co to je, zadržení za nedovolené brání. Dave Navík, opět bohužel pro můj tým takový faul, který nám teď režie nabídne. Já jsem zvědavý, za co to bylo, Lukin to řekl správně. Za to držení na mantinelu dlouhý. Na mantinelu a já jenom doufám, že mě teď můj tým dokáže trošku podpořit, protože zatím na domácím stadionu vyhrál každý, ale na tom hostujícím se nedařilo. Tak uvidíme, jestli v dnešním utkání se ti podaří obrátit sérii a vyrovnat na 2-2. Já v to doufám aspoň. A teďka nečekaný zákrok vlastně za ty sajdlové, protože co se tam stalo? Tam vlastně obránce nebo útočník navazal kotouč přímo do tebe. A ještě jsem byl v pozoru. To by byl hezký kuriozní vlastně. Každopádně Lukáš Rámek a Ondřej Brejška, vyhrané v hazování tady Eliška Bednáriková. Ve formaci tedy vedle své kolegyně Simči Kadlecové teď vyslali střelu na Zlatu Sajdlovou, ale ta byla v pozoru a připsala si další nádherný zákrok. A teď Vojta Linger, tady Lukáš Adámek, Adámkova střela Lukine, ale Eliška byla atakována, ale na hranici brankoviště, takže to vypadá, že to bude i tak za faul. Teď Eliška Bednáriková, Ondřej Brejška, pojďte kluci, dorážejte tam, ale teď nám opět sudí přerušili hru za další faul. Lukáš Adámek, vlastně hrdina kanadského bodování, který zatím vede v našem vlastně Luky, v naší tabulce a teď vidíš nedovolené brání brankářky. Tak nakonec to tak je, ale pojďme se podívat. Tady z toho úhlu to bylo špatně vidět, ale zřejmě k tomu došlo. Mně spíš přišlo, že Luky, já jsem s Eliškou podrazil Lukáše Adámka, protože jsem tam právě dal ten tygří skok. Ale bylo to v tvým ochranném pásmu, takže... Ano, to už si nemůže Lukáš Adámek moc dovolovat, každopádně je tu hra 4-4. Teď Vojtěch Linger. Hrdina taky minulého utkání přenechává Juřicovi, tady opět Cyril Medoj, teď pozor na Cimbricha a Luky, tak tadyhle z toho je kuriozní gól, který skončil za mými zády po takové situaci, která asi otevřela oči nejednému z našich diváků, kteří sledují toto video. Tam byla jen taková teč, tam jsem si ani nemyslel, že vystřelí náš hráč, ale jen tak posunul lehce puk, ani žádný důraz tam nebyl, ale bohužel to prošlo kolem pravého betonu. A i ty si připisuješ kuriozní gól. Luky. Oslabení, abych dodal ještě. Přesně tak. Navazování Willem Podskalský a Ojta Linger, tedy Kubův tým, tedy bude muset opět vyslat kotouč na tvoji brankářku, která se teď pohlídala tady tu střelu mířenou opět mezi betony. Nenechal si se rozhodit, zůstal si v pozoru a připsal si tedy již další krásný zákrok. Tady vidíme hity z zápasy 9-6 ve prospěch Dream Team Kuba. A já si myslím,
že ty hity za něco mluví, zase je to tvrdá hra Luky, nikdo si tady nechce dát nic zadarmo. Každopádně vyhrané v hazování, teď Simča Kadlecová, Zlata Sajdlová povyskočila z brankoviště, opět Simča Kadlecová, tady Poláček, tady Krištof Vávra a je tu další gól, který si přepisuje na své gólové konto, hrdina minulého utkání, který si připsal zlatý hat-trick Krištof Vávra. Tady si tě krásně hokejisté ve žluto-černých drezích rozebrali, tvá obrana nestíhala zachytit ty pasy a krásný gól si tedy Krištof Vávra připsal a jeho již šestý bod. Lépe bych to neřekl, asi tady v tom zápase se roztrhne pytel s těma gólama, protože už v první třetině máme kolik, 4 góly? Ano, 4 góly, ještě 3/4 minuty skoro zbývá. To ještě dobrý, jinak to bylo třeba 5-2 už v první třetině. Každopádně Dave Navěk teď obrana kotouč Vojtěch Hemlingerem u kotouče Nicholas Wild. Ještě 5 sekund do konce první 20 minutovky u kotouče Toki Kilian. Kilianova střela a sudí přerušili hru, to si děláte srandu. Tak Luky, to není, kolik jste pro rozhodčím zaplatil před videem? Vůbec nic právě, ale tohle to se mělo nechat, tam 3 vteřinky zbývaly do konce zápasu. Ty jsi byl samostatným úniku v kličce. Tam už bylo, a... Luky, jak říkáš, střela, stáhnutí na forehand, prázdná branka, tady bys neměl šanci, ale sudí asi na domácím stadionu Dream Team Luky nadržují tedy hokejistům v červeno. Černých drezích a skóre tedy zůstane po první 20 minutovce 3-1 ve prospěch tvého týmu, takže si myslím, že tvé domácí publikum může být spokojeno s výkony svých profíků na ledě a my se asi můžeme rovnou podívat, Luky, na statistiky po první 20 minutovce, které nás všechny jistě moc zajímají. Tady vidíme, že jak jsme se o tom bavili, roli favorita jste převzali vy. Eliška si připsala krásných 5 zákroků za tu 20 minutovku, 8 střel z vaší strany a tvá golmanka Zlata Sajdlová 4 zákroky. Takže naše brankářské dovednosti jsou vyrovnané. A když tady máme ještě pauzu, Luky, mrkneme se rovnou, aby jsme fanouškům ukázali, jak se jejich profíci posunuli díky jejich vlastně hodnocení a jejich gólům a asistencím. Takže má formace Luky vypadá takto: Krištof Vávra, Vlček, Matyáš, Křištof Kikilien, Ondřej Brejška, Dave Navik, Jan Šlechta, Vilém Podskalský, Kuba Smolňák, Lukas Patasluk, Šimon Pilinský a Šimon Číšek. Tady vidíme i 2 zranění, bohužel. Bohužel, i na mé straně 1 zranění ve druhé lajně a já začnu tou první, klasicky Linger Adámek Juřica, druhá Šindel Borůvka, zraněný lehce Adam Zavičák, ve třetí formaci Dvořák, Pokorný, Kinzel a ve čtvrté Cimprich, Klos, Horák. My se koukám teďka ještě asi rychle na obranu a kde asi začnu, protože tady mám i víc zranění já, aspoň teda vážnějších. První dvojka, Levý Medvěd, další Zimmermann a Jankovič, což jsou mimo hru, takže ty posunu bohužel do třetí formace a do druhé se dostane Senčák, Leixner. Jak to vypadá u tebe? Matyáš Polnáček, Verem Vilo, 2 slečny zůstaly nepoškozené, Luky, Eliška Bednáreková, Simča Kadlecová, Kuba Ksoxa, Nikola Svát, bohužel zranění. A co se týče golmanek Luky, tak v mém případě Eliška Rezický a jako dvojka Jakub Kříž, v tom případě Zlata Sajdlová a nová golmanka Adriana Křištofíková, která si zajistila roli náhradní golmanky v tvém týmu. Třeba se tam ještě dneska dostane. Přesně uvidíme. Tak, třeba se tam dneska ještě dostane a my se pojďme pustit do samotné Luky druhé třetiny, která, jak doufáme, nám nabídne spoustu krásných gólů a skvělých zákroků od obou brankářek, jak Eliško Rezický, tak tvá golmanka Zlata Sajdlová. Budeme v to doufat a ať vyhraje ten lepší. Přesně tak. A teď se Lukyho týmu podařilo vyhrát úvodním hazování po startu druhé třetiny a Daniel Vlček naražen na hrazení. Teď je tu Matyáš Křiž, Vlčková střela, gól. Tak okamžitě po 65 vteřinách se Kubově týmu podařilo snížit skóre na 3-2. Asistence na tady tom gól Daniel Vlčka má můj kapitán Matyáš Křiž. A tady kam Zlata utekla, Luky? Tam jsem už myslel, že půjdeš do jiného zakončení, že byl se rozjetej na bránu, ale zakončilo se to na bližší tyč, s tím nic neuděláme, furt vám to jednobrankový vedení alespoň a budu se snažit toho uhájit či navýšit. 19 minutek a 4 vteřiny před koncem druhé třetiny Kubův tým tedy snižuje na skóre 3-2 a teď opět tvrdý hit na Matyáše Kříže, který atakuje Marty Huřicu, tady Krištof Vávra, ale skvělá Zlata Sajdlová hokejkou vyrazila, ale byl nucena si z té střely lehnout a je tu gól vyrovnání Krištof Vávra, jeho druhý gól v zápase a teď Luky ti položím otázku, jak to, že první třetinu vždycky vyrovnaná hra vedete a druhá třetina už se vezete. Hele, sám to vidíš v té obraně, jo. Teďka to bylo dvakrát, je tam vždycky hráč na krosovou přihrávku, který je volnej a ten golman se nestihne tak rychle přemístit, takže bohužel moc se nesněj. Zlata Sajdlová nebyla schopná zachytit tady tu střelu krásnou a Krištof Vávra, že by další hat-trick? No, doufáme, že ne, aspoň pro mě. A na hazání tedy Ondra Brejška proti Lukáši Adámkovi, podporem tedy Martinem Juřicou a Vojtou Lingrem. A opět ty buly dneska se vám daří. Tady Vojtěch Lingr, jeho střela naštěstí sražená a opět Luky
kotouč je u Ondřeje Brejšky, teď ale lapačka Zlaty Seidlové připravena a už okamžitě nahrává Lukáši Adámkovi, který se pokusí opět něco vymyslet v útočném pásmu svého týmu. Tady Lingrova střela, která končí za mými zády, ale teď nemám pojetí jak. Já jsem tam stál, Luky, to jsem pošel lapačkou, ta střela. Pojďme se na to podívat. No jo, zřejmě chyba golmana. Ne, podíváme se na to, Vojtěch Lingr, Juřice a Medvěd asistence. Takže krásný bodový růst a ano, je takový zvednutí kotouče. Lehká teď tam přišla. Já jsem tam byl prostě, ale nechápu, kudy to tam prošlo. Každopádně krásně umístěná střela a Lukyho tým opět odskakuje o jednu branku dopředu. A je zase o krok blíže k tomu, že se může pokusit ještě uhájit to samotné vítězství. Ukroučí to Kikelian, teď Dave Navík a je to 4-4. Tak Luky, tady dlouho jsme nečekali na tady ten gol. A je tu opět vyrovnání dnešního skóre. Dave Navík, Luky už se raduje, to Kikelian, Ondra Brejška asistence, další kanadské bodíky. Gratulujeme fanoušci. A my se pojďme ještě jednou podívat na ten krásný gol Davea Navíka, který si teď roztáhnul za tu Seidlovou a krásně kotouč zasunul pod jejími betony. Zase stejná akce, zase tam je ten jeden hráč, který se dostane za tu obranu a no, nic s ním nenadělá. Chyba golmanu, Luky. Povíme si za chvíli na tvý straně. Kotouči Tomáš Senčák, teď Senčák bude pravděpodobně pálit, ale volí nahrávku, která končí, Lukine, u tvého hokejisty Martyho Juřici, který zlomil hokejku, takže teď už je tu Toki Kilian. A Kilian má volné pásmo k nahrávce, ale ta byla sražena a kotouč je tedy u Marka Šindel, hokejisty, který si v minulém utkání připsal dva bodíky za jeho krásné dva góly, které dostal za má záda. Teď šupě Toki Kilian může volit nahrávku na Ondřeje Brejšku, teď možná tyčka, pokud jsem dobře viděl, a teď sražená střela kotouče až u fanoušku hledišti. Zase tvrdá hra, tvrdé hity, zlomené hokejky, klasická druhá třetina v našem podání. A věčné drama, protože v tomhletom zápase jde úplně o všechno. Teďka ještě slisování Šindela pomocí crosschecku na zem, ale doufám, že zůstane v mém týmu a pomůže mě vyhrát. To už se nerozumíme, Luky, NHL-ko nám neumožnilo zjistit, jestli Marek Šindel má vážnější zranění, ale teď Zlata Seidlová, nádherný zákrok, kterým drží naděje svého týmu na výhru v tomto utkání. Každopádně zase na druhé straně, Luky, poslední mimo hru. Já jsem si toho offsideu nevšiml, ale asi tam nějaký offside byl, takže... Úplně zbytečný, ale... K nám hazování Vilém Podskalský a Marian Pokorný ve středním pásmu, 10,5 minutky do konce, skóre zatím 4-4. U kotouče Eliška Bednáriková, která nahrává Vilému Podskalskému. Nahrávka sražená v obrusli Jirke Leixnera, tady Vilém Podskalský, gól! Kuby tým se ujímá na skoku a je to 5-4. Fanoušci se radují, Luky. A co si myslíš, že se teď, Luky, nestane? Bude to jako v minulém utkání? Já vím, co se teďka stane. A já tam zvolím jednu věc, zvolím tam Kubo, výměnu na postu golmana. Ne, nevidím za to Zlatu Seidlovou, ale zas to vidíme. Zas jeden Smoleňák za brankářem, nikdo tam u něj není, jeden hráč sám před brankářem, tak to prostě nemůže být, Kubo. Takže Lukin tady odvolává svou golmanku Zlatu Seidlovou, které se omluvil, že jí to nedává za vinu, ale samozřejmě Lukinovi jde o všechno a potřebuje svému týmu dopřát nějakou tu energii, nějakou tu psychickou pohodu. Nabudit ty hráče vlastně, ale fanoušky, a do premiéry právě teď vstupuje Adriana Krištofíková. Její zápas, Lukine, a sakra důležitý, protože vám jde o udržení se a o samotný postup do NHL. Jinak, jestli dneska nevyhrajete, tak můj tým se dostane do NHL a může si to rozdat v boji o samotný Stanley pohár. Každopádně tady Kuba Smoleňák, Šimon Číšek a je tu první faul a Adriana Krištofíková odstartovala, Luky, zápas tím, že si připsala zákrok a pak ji podrazili. Jako, ale ten zákrok nebyl zas tak lehký, takže tam odraz puku, pak jsem ještě dojížděl na teč a najel jsem vlastně jeden svých hráčů do mojí golmanky a zaplať pán Bůh, je to vlastně přesilovka pro mě, takže zas to můžu srovnat. Navazování tedy v obraném pásmu po levici Elišky a navazování tedy Lukáš Adámek, ten nebyl úspěšný u kotouče Simča Karlecová, které se podařilo kotouč vyhodit do středního pásma, ale je tu, Luky, zase faul z vaší strany, ta přesilovka neměla dlouhého trvání. 10-minutový. No. Lukáš Adámek, tak tady to bude 5-minutovka, Luky. Bude, no. Lukáš Adámek, tak už dneska má dohráno za faul naražení nahrazení. A dneska už si tedy nepřipíše nějaké další bodíky do kanadského bodování. Každopádně Honza Cimprich teď nebyl úspěšný na buly. Tady Matyáš Křištokytkalien, jeho nahrávka byla sražená. Tady Ondřej Brejška nahrává Tomáši Senčákovi a hra 4-4 teď probíhá u kotouče Marty Juřica. Ten se chystal vystřelit, ale byl zdemolován Lukymou obranou. Pár
parádní práce Williama Villa. A jak jsme se bavili, je to fakt 5minutovka. Díky, takže ještě 3 minutky a je tu další faul z naší strany. Tady Cyril Medved, tady Cimprichova střela a... Vlastně ve vlastním oslabení. Tam vznikl prostě samostatný únik. Nahrávka na střed pásma, kde si to přebral Cimprich a krásně to tam zavěsil za tvoje záda. Jak jsme viděli, Williama Villa zase se nezvedal, dostal tam nějaký tvrdý hit a tím pádem má obrana zůstala naprosto pozadu a tady si to tvůj hokejista krásně táhnul podle levého kruhu a nekompromisně zasunul kotouč za má záda a vyrovnal opět skóre dnešního zápasu, ve kterém rozhodně není nouze o góly a to může být dobré, ale taky nemusí. Ale to nemění nic na tom, že máš ještě skoro 3 minutky přesilovku. U kotouče Cyril Medved Luky tady vládě Borůvka, ten opět podél středního pásma zasunul kotouč za modrou čáru, ale tam byl opět slisovan, pokud se nepletu, byla mu sražená helma. U kotouče Šimon Číšek a opět hokej z té Kubova týmu můžou zahájit nějaký protiútok. Tady Šimon Pelinský a Adriana Krištofíková. Teď nebyla nucena zasahovat a kotouč si drží na své hokejce Marian Pokorný. Ale Luky, co se tady zkoušíš? U kotouče Krištof Vávra, Vávrova střel gól, je tu hat-trick Luky. Jako v minulém případě Krištof Vávra, teď co bude padat na let McVilly? Asi ne, jsou to gumoví medvíci od Pomber, Haribo už došlo, takže dobrou chuť vašemu týmu. Takže Krištof Vávra, druhej zápas Luky za sebou a opět si připsal krásný hat-trick, ale to, co tady Lukin chtěl asi dodat, tam byl hit na Mariana Pokorného, který okamžitě po tom, co obdržel hit, se chytnul za hlavu, nezvedal se, sudí nepřerušili hru a díky tomu vlastně Kubův tým opět odskakuje o jednu branku. Líb bych to neřekl a furt tam pokračuje ta přesilovka, protože to byla 5minutová. Teď ještě opět Krištof Vávra. Tak ten už Luky další gola svítne. Tak je to 50 nebude. Na 50 teďka. A teď pozor opět na Martina Horáka. Horáku v pokus, teď nevím, jestli jsem vyrazil hokejkou. Zase tam někdo Luky odjížděl, každopádně Adriana Krištofíková teď za brankou musí dávat pozor, protože tam se dějou věci teď Luky. Nemá nikde je puk, už ho vidíme. Kdouči Matyáš Kříž tady křížová střela, která byla nepřesná, dvě zlomené hokejky Luky a Martin Horák opět míří dopředu. Ale Eliška si tady pohlídala tady tu střelu a Šimon Číšek může opět podél pravého hrazení zahájit další nebezpečný protiútok, tady Daniel Vlček. Vlčková střela a je tu další gól. Už to jsou rozdíl dvou branek, Daniel Vlček to udělal naprosto fantasticky. A tady opět zase chybička v té obraně, asistence Šimon Číšek a Kuba Ksoksi. Podívejme se na to, tvá obrana zase zlomená hokejka, nikdo tvého hokejistu neatakoval, bylo mu umožněno, aby si dojel vlastně až před tvojí golmanku, před to mezikruží a tam už je lehká práce tě prostřelit. Je ono, takhle vlastně vznikají všechny ty góly dneska, to se mi zdá, z tvý strany, který jste vstřelili. Ale nebudem věšet hlavu, protože nám zbývá ještě přes 1/3 a zkusíme ještě nějak to otočit. A teď ještě Adriana Krištofíková si připsá další zákrok, ale Brejška opět to udělal výborně, taková nečekaná střela, která byla velice razantní, ale Adriana Krištofíková si s ní poradila, tady Tomáš Senčák, ale trefil jenom beton Elišky, která vyrazila tady tu střelu a po druhé 20minutovce Kubův tým navýšil svůj náskok a ujmul se vedení o dvě branky, skóre 7-5 a mám blízko k tomu, že se do toho finále nakonec probojuju já. Přesně tak, je vidět, že jsi to i otočil, střely 18-11, doba v útoku je takřka stejná, i když v první třetině jsem měl navrch o hodně a osobní souboje, v hazování tam vlastně vedeš 17-8. Myslíš si, že to může ten foul Adámka 5minutový? Těžko říct, střelil jsi tam ten gól, takže ten mohl být i kontaktní. A tady už Luky posledních 20 herních minut, všichni tvoji fanoušci, kteří si zvolili tvůj tým, ti teď budou popohánět dopředu, aby si uhájil tu výhru dneska a zajistil si snažit to vyrovnání v sérii na 2-2. Každopádně tady je Matyáš Kříž, křížová střela, naštěstí pro tebe byla sražená, ale ne puk. U Marty Juřici, který obral kotouč Krištofa Vávru a Juřica se žene dopředu, tady Juřicova střela. Neprošla těmi všemi hokejisty, kteří tam byli v té střelecké dráze a tady je nájezd Daniel Vlček proti Adriane Krištofíkové a výborná Krištofíková, možná podrazila Daniela Vlčka. Tak teď si předvedl nádherný zákrok, ale teď Juřica na druhé straně a kotouč. Naštěstí jsem ho vyrazil, nečekal jsem, jestli spadne za brankovou čáru, ale opět Cyril Medved, tady může Adam Levý střílet, Medved pálí, ale lapačka Elišky připravena. Hele, bitka Luky, připočíme tu bitku. Bohužel nepřijmuli, tady to bych nechal na 2 minuty. Takhle mě tam narazili Lukine, takhle se Lukine slečel neatakuje v brance. To bys měl svého hokejistry naučit v týmu. To říkáš ty, který dostal taky foul za to. Ale krásný vlastně zákrok Krištofíkové,
mé bráně. Parádní výkony Luky obou brankářek a Vazoň tedy v obraném pásmu Kubova týmu. A Matyáš Poláček už drží Kotouč v bezpečí na svého kejce a opět vyváží Kotouč na Kubu Smoleňáka, který byl podražen. Ale rozhodčí dneska to nechávají čistější. Tady Horák, Cimprich. Nebyl nucen Luky nestřílet, ještě hledá Tomáše Senčáka. A Lukyho tým pořád drží útočné pásmo a Martin Horák teď vymetl pavučiny tady tou střelou, kterou jsem nečekal, že bude pálit. Ale bohužel Jan Cimprich asistence a pojďme se na tady ten krásný gol podívat. Vlastně Martin Horák začínal někde, pokud se nepletu, ve třetí formaci, pak se přesunul do formace vedle Borůvky a Mariana Pokorného, nových nováčků, a podívej se, že i ve čtvrtý formaci se mu takhle nádherně daří. To je byla krásná pomilice na bližší tyč, tam si vlastně jenom sednul na zadek z toho a nestihl si nějak zareagovat a tím pádem už ztrácím jenom jeden gol. 13,5 minutky do konce, Lukyho tým opět vyhrál hazování a Martin Horák může útočit na svou další branku v krátkém časovém intervalu, ale teď Cimprich. Slisovanou hrazení Luky. Lukin tady mačka, že chce bitku, ale fanoušci se ovládají superstar úrovní, takže tu je Ondřej Brejška. Brejškova střela, no. Nebylo z toho nic. A tady možná Luky zase nepřesná střela z naší strany. Každopádně vidíme tady osobní souboje 19-19. Ta hra je tak tvrdá, nikdo se nic nedá zadarmo. Tady se opravdu hraje o všechno. Přesně tak. U Kotouče opět Ondřej Brejška, ale ztratil Kotouč, už neměl energii, je tam dlouho na ledě, takže Kubově týmu by měla naskočit. Třetí útočná formace, ale a je to ta gólová, ještě tam vlastně o hráče, který tam ležel, se puk odrazil, nešťastně, další kuriózní gól bych řekl, a Jiří Leixner a bez asistence, Kubo, stav vyrovnaný. Nikdy já nechápu, já jsem myslel, že byl offside, ten Kotouč šel na toho hokejistu, který se tam bál v bolesti na ledě, já jsem myslel, že to pod ním prolezlo, tak už jsem si říkal, teď pískne offside. Ne, všechno čistý, Leixner, krásný gól, bez asistence a stav. 7-7. Dnešní zápas je fakt Luky nevyved a mě to fakt mrzí prostě, ale co se s tím dá dělat? U Kotouče opět Jiří Leixner, střelec dnešního posledního gólu, a teď Cyril Medved, slovenský 206 cm hokejový obr. Teď hledá Marka Šindela a tady naštěstí tady ta střela nebyla vymířena na moji branku mezi tři tyče, a tudíž Lukas Patasluk hledá Šimona Pelinského, ale Adriana výborně zachytil, a teď William Vilo, můj slovenský sniper. Teď opět Lukine mířil na tvou branku a Matyáš Kříž neprostřelil Adrianu Krištofíkovou. Ty to dneska asi pošleš do prodloužení, Lukine. 5,5 minutky do konce, skóre 7-7. Tady Marian Pokorný, bez energie, Lukine, ale hledá opět svůj tým a Eliška chytá, ale nevím, kde je Kotouč. Měl jsem tam dva zákroky, ale je tu... Není tu faul. Když jsme to tady tak měli, tak vyrovnaný zápas. To jsme tady ještě snad neměli ve fanouškovský sérii. A teď Luky, ale Šimon Číšek opět proti útoku Kubova týmu. Šimon Číšek, ale Adriana výborný zase, Lukine. Kolik hokejistů, s kým ty budeš hrát, mi řekni. Já nevím, ale doufám, že budem hrát v prodloužení, protože by to bylo zajímavý 3-3 v prodloužení a pak nájezdy, takže doufáme, že vyjde aspoň to prodloužení. Tady vidíme Marka Šindela, který zblokoval tady tu tvoji střelu, aby neskončila za tými záry, připsal si zranění Luky, ale tvůj drtič Luky, druhej pravý křídelník, to zvládnul a vidíme, že moje čtvrtá formace je naprosto unavená. Matyáš Kříž, můj kapitán, už musí hrát ve třech formacích, ale teď výborný zákrok Adriany Krištofíkové. A držíš tu naději, Luky, nepořád na zisk toho vítězného bodíku dneska. Ale teď Marty Juřica, minutka a půl do konce. Juřica může mířit dopředu, tady Marian Pokorný. To bylo velice nebezpečné. Teď pořád Juřica, Eliška chytá. Výborný zákrok Luky, William bylo půl minutky do konce. Strašné zmatky v mojí obraně, teď v poslední minutce Matyáš Kříž absolutně bez energie, ale teď už je tu Marian Pokorný, ale hokejista v červených drezích nesmí vjet do pásma z důvodu offsideu. 15 vteřin do konce, Luky, Krištof Vávra, teď se hra vrátí, ano, je tu držení, Marek Šindel, faul a Kubův tým má možná postupový matchball, protože to je to, co my potřebujeme, budeme dohrávat zbylých 15 vteřin v přesilovce a máme výhodu, pokud bude prodloužení. Nastavili jsme to, že bude prodloužení 5 minut a pak nájezdy, fanouci, možná, že nájezdy opět uvidíte v našem podání. Každopádně důležité, Luky, je to, že mám teď tu přesilovku, kterou, jak doufám, využijeme. 14,8 vteřin před koncem a teď je tu Šimon Pilinský a je to gól! Šimon Pilinský, Luky, ne, to si děláš srandu! Vyhrané vhazování, okamžitá nahrávka na Šimona Pilinského a ten se s tím nemazal, natáhl na forehand a potom viděl tu mezírku, která tam byla v levém rušku branky Adriany Krištofíkové, a podívejme se na to, Daniel Volček, bleskové vhazování. Bohužel, to tak vyšlo, Kubo, v tvůj prospěch. Mě to mrzí, tak určitě
se dalo nějak něco zlepšit, ale... Luky, ještě 13 vteřin do konce. Skóre 7-8 ve prospěch Kubova týmu. U Kotouče teď je pořád Ondřej Brejška. Brejškova střela Adriana Krištofíková vyrazila tady Adam Zavičák, jeden z posledních útoků. Tady Marek Šítel, Marian Pokorný, tyčka. Luky, je tu konec. Je tu konec naší fanouškovské série, ve které Lukyho fanoušci se slzami v očích dokoukávají dnešní video, ale za to fanoušci Kubova týmu poklepávají po rameni Anušku Rezicky, která dneska vychytala výhru. A já jsem sám zvědav, kolik zákroků jsme naše obě brankářky celkem připsali, protože dneska to rozhodně byl naprosto nádherný zápas. Drama až do konce, škoda toho vašeho foulu Marka Šindela v posledních 15 vteřinách, díky kterému jsme dali ten vítězný gól. Líbí bych to nařekl, jestli mi jenom věnuješ půl minutky, abych chtěl poděkovat všem fanouškům, kteří odvedli tak superovou práci v mé týmu. Děkuji jim za celou sérii, protože jsme nehráli zase tak špatně, bylo to vyrovnaný, 3-1 prohra. Bohužel to se to tak stává a snad příště to dopadne lépe. Takže to znamená, že Kubův tým, Dream Team Kuba, postupuje v režimu organizace do kariéry, to NHL, kde si to rozdá s nejlepšími hokejisty na světě a pokusí se obhájit Stanley Cup pohár, ale ještě jsme teda chtěli dodat, že aby to nebylo fanouškům tvého týmu líto, tak nás napadla jedna věc, že bychom s Lukinem samozřejmě kariéru nejde hrát proti sobě, tak bychom hráli spolu za můj tým, ale váš tým, Dream Team Lukin, by se tam mohl možná nějakým způsobem objevit a ocitl by se tam taky samozřejmě, takže bychom dva týmy z NHL odepsali, vy můžete napsat, jaké týmy. Winnipeg, Washington, Arizona, Coyotes, jste úplně asi na vás a my bychom je nahradili těmi dvěma týmy a s Lukem bychom hráli společnou kariéru jako naši epická za Boston společně, bok po boku. Přesně tak, s fanouškama. Přesně tak. A to je asi všechno od nás, my doufáme, že se vám naše playoff třech zápasů líbila a těšíme se na vás u našich dalších videí a budeme rádi, když se s námi v komentářích podělíte o nějakou zpětnou vazbu a u dalších našich legendárních hokejových videí se na vás těšíme, tak ahoj. Mějte se hezky, ahoj.